Zbyněk Mišák je ředitelem společnosti Zopos AS od roku 2011, kdy vedení společnosti přebral po svém otci. Hlavní činností firmy je zemědělská výroba, dále pak potravinářství, stavebnictví a bioenergetika. V období jeho působnosti se podařilo firmu restrukturalizovat, zefektivnit a rozšířit její činnost o bioenergetiku a posílit stavební činnost pro vlastní potřeby. Životní motto: kdo nemá cíl, nemůže trefit.